Dobrý den, jmenuji se Antonín Krátký, jsem starosta hasičského sboru Moravská hasičská jednota Lobodice. Od roku 1998 vedeme s manželkou oddíl mladých hasičů a v tomto klipu bych vám chtěl představit naši činnost. Naší největší prioritou je práce s mládeží, v čemž spatřujeme budoucnost a cítíme, že je to dobré. Tato práce začíná nést své plody i v podobě soutěžních družstev dospělých. Pro trénování jsme neměli dobré podmínky. Obec nám pronajala pozemek a my na něm budujeme hasičské cvičiště. Pracují zde dospělí i mladí hasiči, ale i naši příznivci a pomohlo nám také mnoho sponzorů. Doposud se odpracovalo 1000 hodin. Na cvičišti proběhla již první soutěž, nejsme však zdaleka u konce. Mladí i dospělí hasiči zde nyní mají pro trénování ideální podmínky. Tento pozemek je zároveň ostrov u vodní elektrárny v Lobodicích, kde s hasiči v jarních a letních měsících trávíme pravidelné každotýdenní schůzky. Přes lužní les za řekou Moravou sídlí naše přátelská organizace SDH Zářičí. Pozvali nás na pohárovou soutěž mladých hasičů v požárním útoku a my si z ní odvezli dvě prvenství u mladších i starších žáků i se dvěma putovními poháry. V rámci spolupráce mezi Sdružením hasičů Čech, Moravy a Slezska, Moravskou a Českou hasičskou jednotou jsme se účastnili mistrovství republiky v požárním sportu v Ostravě, jak mladých hasičů, tak i dospělých a soutěžili jsme v kategorii hosté. Byla to pro naše oddíly veliká zkušenost. Mimo požární sport vyvíjíme i celoroční různorodou činnost a aktivně se zapojujeme i do veřejného a kulturního života v obci. Příkladem jsou fotografie z hasičského country bálu, taneční soutěže Fire Dance, na kterou se učíme s mladými hasiči v zimních měsících tancovat. Na jaře jsme se účastnili hasičské bohoslužby a organizovali jsme také stavění a kácení máj. Na závěr bychom vám rádi představili naše úspěchy, kterých jsme za 10 let dosáhli a rozloučili se s vámi s přesvědčením, že se naše tváře opět někdy setkají. Chceme vám všem za naši organizaci poděkovat a popřát hodně zdraví a úspěchů v hasičském životě.